Vítejte na Mechu, ptejte se. No, já bych se chtěl prosím vás zeptat. Už jste si ho někdy honil? Díky za otázku, měj se. Ne, nehonil. Proboha. Vítejte na Mechu, ptejte se. Piješ kolo? Díky za otázku, měj se. Ne. Ne. Vítejte na Mechu, ptejte se. Jak se máš? Díky za otázku. Dobře, a co ty? Vítejte na Mechu, ptejte se. Ticho ne. Nějaké hodně velké ticho. Ale tady máte. Vítejte na Mechu, ptejte se. Jaký sport hraješ? Díky za otázku, měj se. Teď mám jako všechno vyjmenovávat. Vítejte na Mechu, ptejte se. Jak se máš? Díky za otázku, měj se. Nebylo už tady toto? Vítejte na Mechu, ptejte se. No, můžu se zeptat, prosím vás, no, proč jste tak trapný? Díky za otázku, měj se. Neumíš číst? Trapná show, kámo. Vítejte na Mechu, ptejte se. Máš nějaké zvíře? Díky za otázku, měj se. Ano, mám. Simbu. Líbilo se vám video? Tak dejte like. A nezapomeňte sledovat další na Mechu. Čus.